Výrobní rozšíření programu Fusion 360 nyní obsahuje funkci pro úpravu dráhy nástroje. Pokud se nám tedy vytvoří části dráhy nástroje v místech, které jsou nežádoucí, můžeme tyto části dráhy jednoduše ořezat, místo toho, bychom upravovali samotnou hranici obrábění. Nejdříve si pro přehlednost vypneme propojovací pohyby a nyní v záložce Upravit můžeme zvolit funkci oříznutí. Velmi jednoduchým způsobem můžeme naklikat polygon, který nám určuje uzavřenou oblast, ve které chceme dráhy nástroje odstranit. Případně je možné si do požadovaného místa vložit další bod a polygon si dynamicky upravit. A nyní stačí pouze zvolit, zda chceme ponechat dráhu nástroje vně této hranice nebo uvnitř této hranice. Po potvrzení jsou všechny nezažádoucí části dráhy nástroje okamžitě odstraněny. Navíc tato úprava zůstává v historii, takže. Dole, kde máte běžně zachycenou e, historii tvorby toho dílce, tak nyní v částice máme historii úpravy dráhy nástroje. Dvojklikem jsme schopni se dostat zpět do této funkce a provést případné další modifikace, které bychom s touto úpravou chtěli provést. Díky úpravě dráhy nástroje možnostem oříznutí nezádoucích částí výrazným způsobem můžeme zefektivnit přípravu výroby a zkrátit čas potřebný pro tvorbu efektivních dráh nástrojů.